Nevím, kdo jste. Nevím, co chcete. Jestli chcete výkupné, tak bych vám měl říct, že to nedokážu proučtovat. Ale co dokážu, je použít velmi specifický druh schopností. Schopností, který jsem nabyl za velmi dlouhou dobu služby ve státní správě. Schopností, který ze mě udělali noční můru pro lidi, jako jste vy. Budu vás hledat. Najdu vás. A podám oficiální stížnost. ČVUT je špička ve světě v oblasti umělé inteligence. Potřebuju chytit zločince. Máme tu skvělý odborníky, kteří se zabývají rozpoznáváním obrazu, rozpoznáním digitálního obrazu. Máme tady lidi, kteří umějí toho útočníka trackovat ne proto, jak vypadá, ale proto, jak se chová na síti. Máme to tady 20 let, takže máme skvělé výsledky. Uvidíme, jak si s tímto poradí Fonexia, brněnská společnost specializující se na forenzní hlasovou analýzu. Tak se do toho dáme. Umělou inteligencí předchází podvodům Resistant AI. Neustálým monitorováním odhalí falšované dokumenty a další podezřelé aktivity. I s tímhle si poradíme. Česká firma ID a Recognition vyvíjí software pro čtení registračních značek, který může být doplněn o systém pro rozpoznávání obličejů. A všechny kousky skládačky nám pomůžou dát dohromady v Cogniware. A máme ho. Jaké je to být člověkem? Skvělé. Co je to umění? Dokážeš napsat báseň? Jsi ještě jo. Symfonii, divadelní hru, jak víš, že nejsi stroj? Cože? No naštěstí to byl jen sen. Tak určitě.